Odpoledne, vítám tady Varušku, psychologa a naši kolegyni a děkuji mnohokrát, že jsi udělala čas na tohleto interview. Jako psycholog moje první otázka míří k tomu, jak se setkáváš s klientelou s poruchami příjmu potravy. Dobrý den všem kolegům v tématu. Děkuju za tu otázku úvodní, která mi umožní asi nastínit to, že opravdu těch momentů, kde se psycholog může potkávat s touto klientelou, je mnoho. Jednak samozřejmě, co by psycholog, psychoterapeut toho času, jak v soukromé praxi, jsem moc vděčná za příspěvky pojišťoven, které umožňují jako setrvalou kvalitní psychoterapii, tak mám zkušenost třeba, co by školní psycholog, kde mi připadá velmi užitečná ta možnost toho setrvalého provázení studentů, studentek, kteří se s těmito potížemi potýkají a zároveň ovlivňování i toho prostředí, ve kterém tráví měrnou část svého času, třídu, atmosféru na škole a podobně. A dál potom, co by člen multidisciplinárního týmu, například podpůrných a paliativních týmů v nemocnici, kde mi připadá, že ta role je taky velmi významná, protože si představuji, že poruchy příjmu potravy jako jev mohou být velmi zatěžující pro týmy zdravotníků, zejména ze somatických oddělení, například na jednotkách intenzivní péče, kde primárně nejsou stavění na to, že je tam slečna, která jim schovává jídlo do šuplíku nebo do peřiny a podobně, a může to být pro ně opravdu dosti matoucí, zatěžující, náročné, jo, jak já s ním mám vyjednávat, typicky nemají ty dovednosti a vlastně se jim vůbec nedivím, jsou primárně stavení trošku na jinou klientelu. Takže tam mi připadá velmi šikovné být členem, který umožňuje dělat nějakou rozvahu, třeba i doručit nějaké know-how ohledně toho, jak s takovým typem pacientů pracovat a tak dále. Ale potkávám se také se zadáními kolem pacientů, klientů, lidí s poruchou příjmu potravy jako supervizor, kde provázím kolegy zdravotníky, kolegy pedagogy. A to znamená, setkávám se už s tím druhotným tlakem, který ten problém vytváří na ně a slyším, jak je to pro ně někdy náročné, jak to rozvibrovává vlastní témata, vlastní nejistoty, protože si myslím, že minimálně spousta žen, ale nerada bych generalizovala, tak téma váhy, body image, vztahu k jídlu, vztahu k ženství v životě řeší a přiznejme si, že naprostá většina zdravotních sester a pořád ještě valná většina pedagogů na základních školách jsou ženy. A tím pádem vnímám, že to může být také šikovné oslovovat. Nebo jsem moc vděčná za valintovské skupiny pediatrů, které se tady rozdělí hezky v Olomouci a které právě uchopují téma práce s rodinou v praxi pediatra, kde nezřídka se právě téma poruch příjmu potravy také zračí a může být velmi náročné. Úplně si uvědomuji, jaký tlak to vyvíjí na pediatra, který pak má být ten, co hledá, co hlídá váhu a co koordinuje péči. Moc si vážím toho jejich vhledu, který tam přináší a té starostlivosti, kterou nad tím drží. V podstatě navazuje na to, na co jsem se chtěl zeptat. Z tvého pohledu, jaké jsou největší výzvy, která taková terapie přináší? Kde jsou ty citlivé body nebo potíže? Jak to vnímáš ty? Nevím, jestli teďka budu schopná je zhodnotit v pořadí dle významnosti, takže spíš tak, jak mi přijdou na mysl. Samozřejmě v neposlední době bylo velmi krušné období covidové, kdy spousta zařízení se prostě zavírala, byla nedostupná a rodiny zůstávaly osamělé doma se svými potomky, kteří měli často fakt opravdu náročné období. Takže jsem si byla vědoma toho, jaký tlak to vytváří na rodiny i na další zúčastněné. Zároveň třeba náročné období bývá i prázdninový režim na psychiatriích, kde často specializovaná péče chybí, ale zároveň ti jedinci nedochází do školy, nedochází na vysokou školu. To znamená, chybí tam ten pravidelný režim, který je třeba držel nějakým způsobem v nějakém status quo, který jim umožňoval fungovat.
Takže to mi připadá jako taková první organizační a pro rodiny dosti hmatatelná složitost. Připadá mi teda také náročné, že chybí moment, který by vnášel do rodin nebo do případů, kde se vyskytuje porucha příjmu potravy nějaký multidisciplinární vhled, protože za mě já jsem velmi vděčná za to, že mohu konzultovat s kolegy lékaři, s kolegy klinickými farmakology, s kolegy nutričními poradci. Jsem velmi vděčná za spolupráci se sociálními službami, zejména Anabel. Její služby jsou naprosto jako úžasné v té propracovanosti, systematičnosti a zároveň, nebo systémovosti a zároveň dostupnosti. Takže tady tohle ten moment někoho, kdo by koordinoval efektivně ten další vývoj, dělal nějaký plán péče, plán léčby, tak mi připadá, že by bylo vhodné pojmenovat. V současnosti ten tlak je typicky na praktických lékařích, pediatrech. Takže to je takový druhý moment. Pak je samozřejmě náročné téma úhrady terapie, protože vnímám to, že práce s tím výskytem, s tím, když se vyskytne někde v rodině, někde u člověka porucha příjmu potravy, tak typicky nebývá krátkodobá. Typicky ta léčba trvá nějakou dobu. Tím nechci nikomu teďka nikoho indoktrinovat tím, že to bude na dlouho, ale vidím, že je dobré tam mít ten komfort toho, že můžeme se scházet ještě delší dobu, že nemusíme při prvním ústupu potíží už se loučit, ale že máme možnost udržovat kontakt i nadále a efektivně předcházet relapsu, posilovat ty dovednosti, které tam třeba vznikly a vedly k tomu, že ty primární symptomy ustoupily. A vidím, že často v těch rodinách je potřeba jak individuální terapie toho člověka, který nese na sobě ty symptomy, tak podpora rodiny, často rodinná terapie, často práce s tím prostředím, ve kterém se člověk pohybuje. To znamená, může to být opravdu kolektiv ve škole, někdy to může být i práce s těmi, kteří už dlouhodobě s tím člověkem, jako dlouhodobě s ním pracují, dlouhodobou podporu mu dávají. To znamená opravdu supervizní, intervizní nějaká podpora zdravotníkům, aby jsme předcházeli jejich vyčerpání, jejich vyhoření, anebo projevování nějakých slepých skvrn. Vnímám to hlavně na psychiatrii, kde přeci jenom si představuji, že ta zátěž je obrovská a myslím si, že si opravdu nezaslouží, aby v tom takhle dlouhodobě šli sami bez odpovídající podpory. No. Takže to mi připadá jako takové zásadní, tak přemýšlím, jestli ještě něco, na co jsem zapomněla. Psala jsem si i nějaké poznámky. Připadá mi, že teďka v poslední době teda vznikají skvělé programy na podporu třeba právě pedagogů, jako je Health and Free nebo Pro Use, které jsou dostupné snadno, přehledné, vznikají různé infografiky, které mohou být dosti návodné pro pedagogy, za to jsem moc ráda. Možná je ještě otázka na členy školních poradenských pracovišť nebo vůbec na zaměstnance v pedagogické sféře, aby je více šířili, aby osvěta byla i v těchto tématech dostatečná, protože jinak převládají různé mýty a různá stigmatizace lidí, kteří se tady s těmi potížemi setkají. Že to způsobila máma nebo táta, nebo že to je jejich perfekcionismus a podobně. S tou stigmatizací, jasně, jakoby, to je asi věc stejná. Zaujalo mě to, že jsi říkala, že jsou o tom nějaké mýty. Myslíš si, že společnost jako taková ještě pořád není dostatečně informovaná? Tak vypadá to, že věda, zejména neurověda, ale i další obory přinášejí spoustu nových hypotéz, o kterých zřejmě veřejnost nemůže být informovaná. Na jednu stranu tady pozorujeme některé jako odvážné vyjádření o tom, že je možné, že poruchy příjmu potravy do určité míry mohou korelovat s poruchami osobnosti, což ale zároveň, pokud takhle tu informaci předáme veřejnosti, tak může spíš posilovat nějakou stigmatizaci, si předpokládám. Ale na druhou stranu, když si prohlédneme standardní periodika, tak typicky ten narrativ, ve kterém se mluví o lidech s poruchou příjmu potravy, bývá dosti zjednodušující, že to je prostě holka, co podlehla těm reklamám,
A nikdo nedodá, že teda, ale ten časopis, který teda myslíme, tak na jedné stránce má, jak mám být spokojená sama se sebou a na druhé stránce, že mám zhubnout 10 kilo a nemít celulitidu. Jo, takže myslím si, že tady, že ty mýty stále ještě živíme, ale na druhou stranu to se bude dít i nadále. Teď je otázka, do jaké míry budeme schopni rozšiřovat to vědomí lidí o tom, že každý máme vlastně nějakou svoji achilovou patu, nějaký neuralgický bod a teď je otázka, jak se o něj postaráme, že to je standardní součást života. Sklízet, co nám život zasel, nebo to je pohled psychoterapeuta. Dobře, děkuji. Zpátky k té péči, kterou vlastně ty poskytuješ, jaké postupy využíváš? Vzhledem k tomu, že jsem primárně systemický psychoterapeut, tak systemický pohled na terapii tvoří nějaký rám pro moji práci, do kterého potom skládám další postupy, které jsem se naučila a které vnímám jako příhodné, indikované nějak pro jednotlivce, nebo možná někdy pohlížím i na to globálně tou situací. Ale přiznám se, že typicky šiju na míru terapeutické postupy každému tomu případu, protože po každé ta rodina je jiná, pozadí, zdroje toho člověka jsou jiné, jinou dobu žije s těmi potížemi a podobně. Takže primárně vycházím ze systemiky, můžu případně popsat, které postupy se mi jeví jako šikovné, ale vkládám nebo opírám se potom o další nějaké techniky, které jsou pro mě šikovné nebo postupy, jako jsou třeba motivační rozhovory, protože přeci jenom otázka motivace je u poruch příjmu potravy docela tak jako exponovaná. Šikovné postupy mi připadají, spíš jsou to pro mě techniky, se přiznám, postupy z KBT, kognitivní behaviorální terapie, nebo případně z té enhanced varianty modernější. Pokud pracuji s celou rodinou, tak používám typicky postupy vhodné pro rodinnou terapii. Nabízím i hypnoterapii, to znamená i v hypnoze případně umocňuji některé, nebo ráda nabízím umocnění některých postupů. Připadá mi to jako další zdroje, další dveře ke zdrojům, které ten člověk má. Ze zážitkových terapií využívám hodně Centray, Centplay. A možná i mindfulness, která je významný zdroj pro mě. Jo, mindfulness je jako poměrně oblíbená. Můžeš jenom nastínit, jakým způsobem využíváš mindfulness? Mindfulness je pro mě jako jedna varianta toho, jakým způsobem člověka přivést zpátky k sobě, která je ale natolik jako propracovaná, dostupná, vlastně můžu na ní efektivně nějak odkázat, pokud toho člověka vidět, že ho to zaujme, tak on může v tom být plně mocný a dál se rozvíjet. Takže připadá mi to jako jeden z možností, jak popsat alternativní přístup k vlastním myšlenkám, k vlastním jako vnitřním zdrojům, k tomu, jak pracuji se svýma emocema, jak zacházím se svýma potřebama a podobně. To znamená, pokud je vytvořený dobrý základ pro vůbec tu terapeutickou práci, dobře rozvržené, kdo co bude dělat a já tam mám opravdu toho klienta a můžeme si dovolit to, že se budeme zaměřovat na jeho práci, jak se vztahuje sám se sebou, jak pracuje se svými emocemi a dalšími podněty, tak používám některé techniky. Ať už vědomé, jako obecně všímavost vůči vlastním podnětům, to znamená, že společně zaměřujeme na to, jak promlouvají jeho potřeby k sobě, jak on na ně reaguje, díky těm technikám se může učit na ně reagovat bez nějakého hodnocení, jenom je prostě přijímat a tím pádem vytváří se taková ta metapozice toho, že já jsem ten, co pozoruje ty svoje vlastní reakce a učí se tak oddělovat sebe od nějakého bažení, sebe od těch často nezdravých postupů, které jinak porucha příjmu potravy přináší. Jo, takže někdy to je v úrovni té, že společně zkoušíme, někdy třeba i na procházku a všímáme si toho, někdy i společně třeba jíme, samozřejmě to je spíš už potom ta pokročilejší fáze, anebo se tam zamýšlíme a někdy je to spíš v úrovni instrukcí, to znamená, že nabízím tomu klientovi, že tohle to může využít, že tohle to pro ně může být šikovné. A teda nezřídka to umocňuju, vlastně používám mindfulness techniky i v průběhu hypnózy.
kde to vnímám, že je tam možnost využít toho pohroužení a mít z toho velmi silný zážitek, který se snadno přenáší do dalšího života. No a kromě toho nějaký deník intuitivního stravování, za který jsem taky moc ráda, využíváme hodně škály hladu, třeba zapisujeme, jaké pocity díky mindfulness technikám nebo tréninku ten člověk zažíval. A vlastně tak jako zpestřujeme tu škálu, ze které si potom ten člověk může sám volit, co bude dál používat. Aby se zmírnila ta polarizace na to, jako to zdraví, co mi všichni vnucujou, a to nemocný, nebo to, v čem teďka žiju, který mi nutí ta porucha příjmu potravy. A tím pádem pak to nemusí být polarizace mezi tím, chci tu nemoc nebo nechci tu nemoc, ale mám tady nějaký spektrum různých postojů, které můžu zaujímat, mezi kterými můžu volit. Jo, primárním cílem je, aby ten člověk byl víc mocný, aby byl víc kompetentní, aby si víc mohl dovolovat, možná, aby jsme mohli být v tom takovým jako nadhledu, v takové lehkosti, možná se tomu i někdy zasmát. Ale teda tyhle ty techniky používám teprve poté, co ten člověk je nějak zastabilizovaný, i co se týče váhy, pokud se jedná o mentální anorexii, nebo poté, co dobře rozvrhneme tu základní situaci. Kde dobře víme, kdo co má dělat, je dobře nastavená mlčenlivost. To je taky asi pro mě výzva práce jak s nezletilými, ale na druhou stranu se zletilými, u kterých je vidno, že jde třeba i o život. Že má právo si o sebe rozhodovat, ale rodiče mají oprávněnou obavu o zdraví, o život bezprostředně. Výborně, super. Já ti pro tuto chvíli mnohokrát děkuju. Bylo to zajímavé a přeju hlavně hodně úspěchů s klienty a ať je jeden i druhý jako success story a ať tě to nadále baví. Děkuju mnohokrát za tvůj čas. Taky děkuji, Lukáši, a zdravím všechny kolegy, ať se nám daří společně.